Bye. Holešovická tržnice. Thank you.
Holešovická tržnice. Výstup do vozovky. Příští zastávka Vltavská. Vltavská, hlavní nádraží, je přerušen provoz metra C. V trase Výstaviště, Vltavská, Bílá labuť, hlavní nádraží, je zavedena náhradní tramvajová doprava XC. V trase nádraží Holešovice, Vltavská, Bílá labuť, Masarykovo nádraží, Václavské náměstí, IT Pavlova, je zavedena tramvajová linka 36. Ale co se stalo? Tak je. My nemůžeme vystupovat. Přestup na metro, směr Letňany a tramvajovou linku XC, směr hlavní nádraží. Příští zastávka Štrosmajerovo náměstí. Štrosmajerovo náměstí. Příští zastávka Kamenická. Máme, co se stalo? Nic. Dojede. Musí vystoupit a nastoupit lidi. Jsme na zastávce. Já jak jsi říkal, že něco uzavřel. A to je jinde. Aha. Jsi že nemusel. Letenské náměstí.
skáče. Teno přejížděla. Ne, ne, přejížděla. Sofí, Davidový kryt.
vás? Doma žádné nepije. Zóna, to jsou dvere, kde budeme vystupovat, dobré? Chci mě vystupujeme, a za chvíločku. A co teraz bude za chvíločku? Fontána. Fontána. To je ta vodička. Ano, tam se řeká vodička. Půjdeme půjdeme na fontánu. Půjdeme půjdeme na fontánu. Už je zima na fontánu. Fontánku až teraz už mám poštěl vodičku, ale do 10 dní už nespíš. Fontána teraz by nám byla zima. Ty iba do ručinku ti otvoríme. Po koncu zariadne sa poďme s tým.